Hezké dopoledne, se mnou ve studiu je herec, také tramp, kuchař, otužilec, možná i monarchista Oldřich Navrátil, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Já jsem čekala, jestli se objeví muž v kraťasech a v té vestě, což se skutečně objevil, ale vždycky jsem se vás chtěla zeptat, jestli máte, protože jsem nevzpomínám si, že bych vás někdy viděla bez vesty, civilně, normálně. Ano. Máte v těch kapsách, v té vestě nějaký systém? Ano, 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 já kam sáhnu po slepu, tady mám švýcarský nožík, který velice často používám. To je levá kapsa na hrudi, ano. Ano, pravá brýle, tady vnitřní telefon, diář, tady nic, to mám jako volnou, tady mám peněženku. Jasně, to znamená, vám se prostě nemůže stát, jako se stává lidem ve vašem věku, že něco zapomenete, protože už 30 let víte prostě, kde co máte. Ano, ano, a je to velmi praktické, fakt. A nezapomněl jste si někdy tu vestu jako takovou? Ne, to je úplně, to je jak, já nevím, prostě to nemůžu zapomenout, protože bez ní já prostě nevyjdu nikdy. Sedí tady se mnou muž, který má na čele poměrně hezkou jizvu, jako velkou. Vypadá to úplně jako, můžu to říct? Ano. Jo, není to tajné. Ne. Že mě to překvapilo, že máte takovou věc na čele, tak jsem si říkala, jestli třeba to není součástí nějaké televizní nebo filmové přípravy. Ne, to je jenom, to je, prostě zase jsem pracoval, no tak já, když pracuju, tak se člověku občas něco stane. Tady jsem pracoval, přišel jsem o kus prstu, prostě. Prostě a, život přináší, prostě. Ano. A budem to nějak specifikovat, nebo už půjdeme dál v tom rozhovoru, jako, jak se stane takováhle, kolik to má? To má tak 7 cm podélná jizva na čele. Dobře, takový, půjdeme dál. Prostě to práce. Běžné věci. Dobře, dobře. Když jsem přemýšlela o vás jako o herci a dívala jsem se na vaše herecké začátky, objevila jsem velkou třebíčskou figuru Ladislava Nováka, který vás vlastně k divadlu nasměroval. Byl to malíř, možná ve své době neúplně doceněný. Dokázal byste ho zahrát? Dokázal byste o tom člověku něco říct? No, dokázal, protože on mě, a nejenom mě, ale celou moji generaci významně ovlivnil. To byla úžasná třebíčská figura. On byl nejmalíř, on byl výtvarník a úžasný spisovatel a i úžasný pedagog. Já jsem uměl 8 hodin týdně, jsem uměl z češtiny, z latiny, z dějepisu, tak... Takže no, na gymnáziu, prosím. Gymnáziu, ano, gymnáziu. A on působil velmi přísně, měl takový černý výrazný brýle a přišel jak Igor Hnízdo z obecní školy. Přišel, prostě praskl do stolu a mohutným hlasem, co si zakřičel, tak jsme všichni strnuli. No a nakonec se ukázalo, že to je prostě úžasný, zlatý, vynikající chlap, který bohužel my jsme odmaturovali a oni ho hned prostě vyšoupli, protože to nebyla persona úplně gráta. Byla prostě, ho přeřadili na nějakou jinou školu. No. A on prostě takhle jednou praštil do stolu a říkal, Navrátil, ty budeš hrát divadlo. Ne, on byl což bylo zvláštní, protože byl opravdu jako fónická poezie a to bylo jako a Jiří Kolář, to byl jeho kamarád. Mm-hmm. Ale hrozně měl rád divadlo a moc to neuměl a rád režíroval a rád, jak ti režiséři někdy řvou, tak on takhle řval. A něco jsme spolu se zkušovali a on říkal, ne, ty bys měl. Já jsem chtěl jít dělat učitele. Protože to byl sen mého otce, abych byl učitel, protože učitelé mají 2 měsíce prázdnina. To byla velká výhoda v očích mého otce, který musel denně vstávat 5 hodin do práce a tak říkal, ne, běž na učitele, ti mají hodně volna. No a když ten Laďa Novák mě prostě přemluvil, abych se přihlásil na JAMU, tak ta spráska ruce a já mu říkám, tato,
Ne, nezoufej, herci mají taky 2 měsíce prázdnin. No, pak se s tím můj otec smířil, že jsem šel. Protože on, ten Laďanovák řekl, v tobě to je, ty by ses tam měl přihlásit. No a díky němu to dělám, jinak by byl za mě učitel. Učitel. Hm. Vy jste byl na provázku, pak jste v Praze zkoušel ABC, pochopil jste, že vám bude lépe na volné noze. A teď budu citovat. Byl jsem v Činoheráku, hrál jsem u Ringo Čecha, kde na nás kritici plivali jako na divadelní žumpu, ale hrál jsem i na Pražském hradě na Shakespeareovských slavnostech Jaga v Otelovi. Co byste mi potom všem řekl o divadelním životě, když člověk zkusí úplně všechno? No já jsem zkusil úplně všechno vlastně, protože já už na jamu jsem nastoupil do divadla na provázku. Jenomže tam se na herce křičelo, což já velice nemám rád, tak jsem prostě odešel po necelých 2 sezónách. No a přišel jsem do Prahy a jedinýho, koho jsem tady znal, známý, byl Krampol. A on říkal, tak já mám známý, prostě, tak já ti mu pomůžu. A já jsem říkal, a bydleli jsme tady na Praze 2 v Dittrichově ulici, Jirka bydle na nábřeží. A já jsem říkal, no ale počkej, musíme tady nějaký divadla, co jsou poblíž, já nebudu jezdit někam do Líbně, do SK Neumanna. No, tak... To se tomu Jirka upřímně zasmál a říká, tak dobře, tak jsem říkal, tady je ABC nebo Národní. Hezky. Tak Jirka říká, tak víš co, zkusíme prvně to ABC. No tak jsme zkusili to ABC a tam si mě pozvali na pohovor. Pan ředitel měl takovou lulku, všichni ho znají, už teda není mezi námi. Tak jsem to absolvoval takový docela křížový výslech. No za 14 dní mě napsali, že mají plno a že teda zájem nemají, což se mě hluboce urazilo, že nemají zájem u mé kvalitní herecké služby. Mm-hmm. A zůstal jsem 34 let na volné noze. No tak na té volné noze jsem vystřídal opravdu úplně všechno. Ne, mě jde právě o to, jako co byste mi řekl, když vlastně v jednu chvíli na vás kritici plivou a říkají, hrajou pokleslé divadlo, je to prostě hrůza. A v druhou chvíli někdo napíše, jako Jago v Otelově byl prostě fenomenální. A jak si mezi tím mám vybrat? No, jak vybrat? Prostě každý, já jsem, kde jsem byl, všude jsem byl rád. Hmm. Tak jako vybrat. Když jsme jezdili s tím Ringo Čechem, a to jsem opravdu jezdil rád, protože jednak jsme si vydělali a bylo vždycky nabito. A lidi se bavili. A lidi se velice bavili, velice se bavili. No a pak jsem byl v Činohráku, tam taky jsem prostě, tam zase byli kamarádi, tak s Ivo Krobotem jsme tam udělali Portugálii. Pak po revoluci se vrátil Petr Kratochvíl, založil divadlo Fantastika. Tak Zahrada rajských potěšení. Jsem tam šel, Zahrada rajských potěšení, to tam zase výprav udělal Josef Jíra. Já jsem se jak všichni, tak jdou tím životem, tak jsem se potkal prostě se vzácnýma lidma. A kde jsem byl, všude jsem byl rád. Oldřich Navrátil je dneska mým hostem. Studio 2. Chlapi sobě, nové představení 9. června máte premiéru na letní scéně Vyšehrad. Já jsem si přečetla jenom, protože jsem to nemohla ještě vidět, že to je komedie o nelehkém údělu muže v současném světě. Na co půjdu? No, tak nevím, je to tak vzletně charakterizováno. Je to o chlapovi, co se ženou vybudoval velký barák, no, byli tam šťastní rok a ta žena, a to já tam tak jako říkám, tady jsme to vlastníma rukama a pak moje žena tak jako najednou z ničeho nic, jen tak, bez varování, a teď všichni čekají, no prostě našla si nějakého jiného frajera. Takhle já to říkám, aby toto lidi čekali, a pak řeknu, zemřela. No on prostě ovdověl, no a zůstal v baráku sám a tak... Najednou tam začal bydlet se 3 dalšíma kamarádama, co každý z různých důvodů zůstali sami. No a pak se zhádají a pak zase se udobří. Tak je to moc hezký. Nabídli mi to
přišla tato nabídka v zimě a tak já jsem byl rád, protože Studio 2, to je prostě s nimi parádní jednání, jsou to prostě úžasní, šikovní a laskaví lidé, to vedení. Já jsem si říkala, čím vás dostali, protože vy většinou v létě nechcete pracovat, že? No, však to taky bylo, když jsem to tomu Michalovi říkal, to je velitel to Studia 2. A říkám, Michale, má to jednu vadu, víte? Že se to zkouší duben, květen a v červnu je premiéra. Divadlo se má zkoušet leden, únor, maximálně březen, když je škaredě a tma. A ne, když je krásně, dneska je tam tak nádherné, tady to nevidíte, ale tam je dneska tak nádherný den a teď ty dny jsou tak za sebou. Ale říkal jsem nicméně, já to rád s váma absolvuju. No, tak. Ale jinak bude nějaké volno přes léto? Ale bude, jo, bude. Tak v červenci hrajeme a v srpnu docela je volno. Jo. No a tady ta věc souvisí s vaším vlastně sklonem k trampingu a s outdoorovou povahou? Prostě, že jakmile se udělá hezky, že Oldřich Navrátil potřebuje být venku? No ano, no bez, to je jednoznačně. Protože my jsme od malička jezdili na chatu s našima. Naši měli chatu. Zlatá hvězda? Zlatá hvězda. Měli společnou chatu s kamarády. To byla taková tramská osada, Zlatá hvězda, ovšem ta pocházela už z roku 1937. No, pak se začaly rozrůstat ty rodiny, tak si postavili údolí Skřeku, to je z roku 1948, byla dostavěna. No, pak se zase kamarádi rozrostli, tak si každý postavil svoji chatu. No a my jsme se pak taky rozrostli, tak jsem si postavil svoji chatu. No. Takže a tramská osada LSD ještě funguje? Tramská osada LSD samozřejmě funguje, ale aby jsme tady nenaváděli nebo nemysleli, že jsme nějaký jako drogově závislí, to nejsme. LSD to znamená lesy stráně dým. Lesy stráně dým. Ano, les, to je tramská osada. No, mám si představit, že lesy stráně dým jsou spolu jenom jednou ročně, nebo že to je fakt osada, kde se sjíždíte a kde ten tramping v té podobě, v jaké třeba, už se to trošku přerodilo, ale v jaké existoval v minulém století, pořád jede? Ne, to je taková jako jenom jako virtuální, dejme tomu, tramská osada. LSD, lesy stráně dým, to jsme kamarádi a scházíme se tak víceméně pravidelně každý čtvrtek v hostinci prince Miroslava. Já jsem si představila nějaký tramping, prostě posezení u ohničku, kytara, banjo, ne, to ne. Ne, jsou někdy výjezdní zasedání a byla asi dvakrát nebo třikrát na naší chatě a to je ta tramská osada LSD, to jsou hlavně vynikající muzikanti a přijeli k nám na chatu a tak jsme tak jako vykládali a tak jsem tam brnkalo a to není jako brnkání, to jsou opravdu vynikající muzikanti, jo. A teď ten princ Miroslav vzal ságo a ve 2 hodiny ráno, tam máme takovou jako torzo bývalé mlínice, si stoupil do ty mlínice, tam tak jako doutnal oheň a on začal na to ságo prostě hrát a jak se to byla taková nádhera. Pak jsme se chodili omlouvat do okolních chat, že jako jsme je rušili a oni říkali, ne, to bylo tak krásné, my jsme se zbudili a šli jsme na verandu poslouchat. Fakt to bylo, normálně se na to vzpomenu a zvlhne mě zrak. Vybudoval to tatínek ve vás tím, že jste vlastně jezdili ven, tu potřebu být venku a nějakým způsobem být součástí přírody, nebo? Já myslím, že to bylo výchovou, že bychom k tomu byli nějak vedeni, ale tím, že jsme tak přirozeně jezdili každý víkend na chatu vlakem, protože samozřejmě auto jsme teda neměli, co to měli jenom prachatí, bomovitější, byl poukaz na auto, to nebylo jak dneska, že člověk jde a vybere si. Tak jsme jezdívali vlakem o 13:45 v sobotu, protože v sobotu se chodilo ještě do práce do 12:00.
každý víkend, tak to z té doby to mám. Váš tatínek Bajza je nezapomenutelná postava ze seriálové legendy Bylo nás pět. Taky byl velkým milovníkem starého Rakouska-Uherska. Pochopila jsem, že část Bajzy je někde ve vás, protože to monarchistické období máte taky rád. Mám ho velmi rád. Člověk si to možná trošku idealizuje, jo, že skutečnost třeba byla jako horší, než říkám, idealizuje si to. Ale mám to strašně rád mám rád, prostě Karla Poláčka, který s tím Karel Smíček přišel, že se to má točit a že by mě chtěl na toho tatu, tak samozřejmě jsem říkal, že já to znám z paměti, to bylo nás pět. Nebylo třeba se učit. To nebylo třeba se učit a navíc já jsem tam v tom takovým prostředí vyrost, protože můj děda, on měl sice cukrárnu a nebyl jako, neměl ten koloniál, no ale to byl přesně to, co jsem se tam snažil jako stvárnit, tak to byl přesně můj děda, Augustin. Takže tam jsem se nemusel nějak, no. Máte fajfku po dědovi pořád? Fajfku mám, a to byl zase druhý děda, to byl z maminčiny strany, ano mám, no. A tam je ale krásná připomínka monarchie, já jsem to někde četla, ale už si nevybavuji přesně ta data, která na té fajfce vlastně jsou. No to, tam je, 1891, kdy se děda narodil, tak 1891 Bůh života mi dal. 1912 jsem císaři věrnost přísahal a 1915 se vrátím k tobě, drahá Milko má. Takhle si to nechal udělat fajfku a vypukla první světová válka a vrátil se až v roce 1919. Ale pak si tu babičku přece jenom vzal. No, tak to jsme nějak odbočili, já jsem ztratil nic. Ne, já jsem jenom vlastně, když jsem vás představovala na úvod, tak jsem říkala, Oldřich Navrátil, herec a kuchař a monarchista. Jo, ano. S troškou nadsázky, jo, ale vlastně nějaký sentiment vlastně vzhledem k těm předkům tam je, tak proto jsme odbočili. Ano. Celou tu dobu, co tady spolu mluvíme, se nadšením sleduju vaše ruce. Protože se dívám na ruce, které fakt pracujou. To u herců úplně nebývá obvyklé. No, já prostě rád pracuju fyzicky. Domácí kutil, zahradník, na co se to dívám? No, díváte se na kutil moc ne, ale na zahradníka se díváte. To se díváte, prostě. Pře ruce jako lopaty, tamhle chybí kousek prstu, ale prostě. No tak, to je právě, kdybych nic nedělal, tak možná mám prsty všechny, ale to vůbec nelituju. Ano, mám rád fyzickou práci, ale hlavně mám rád potom ten výsledek. Jo? To, když si vezmu rýč a teď začnu rýt, tak přece jenom po hodině už se mě třeba tak nechce, ale ještě to dotáhnu a pak je to najednou hotový a podívám se a to se mně líbí. No mně se začíná právě ten poměr od práce převracet směrem ven a vám je 70, tak si říkám, jestli prostě ještě se vám do té práce chce, nebo jak dokážete udržet ten poměr, abyste vlastně ještě mohl hrát a chtěl hrát a prostě natáčel a tak. No tak jako já nevím, to asi z mý podstaty prostě prostě pracuju s tím, že Pán Bůh mě dal, ale to, abych se nerouhal, to může být za půl hodiny jinak, jo? Ale Pán Bůh mě dal prostě určitou sílu a zdraví, takže můžu 70 pracovat, ale takových nás je hodně, to není jak bejvávalo, že kdo měl 70, tak už byl nad hrobem, to můj děda vždycky říkal, do 99 a pak se uvidí. No. Herec Oldřich Navrátil je dneska mým hostem. Pochopila jsem, že jste vášnivým kuchařem. Baví vás to? No,
Vařit mě baví velice. Ale teď jste vydal kuchařku? Ne, já jsem nevydal kuchařku. Já tam jsem sice vyfocený, ale to není žádná má zásluha. To je zásluha Luboše Rychvalského, s kterým spolupracujeme v pořadu Receptář. A on vymýšlí takové úžasné věci. Já jsem říkal, to je škoda, aby to zapadlo, protože to, co tam jíme, to jsou světové premiéry. On dotáhne svazek mrkve, no, tunať prostě zašmelcuje, kápne olivový olej, něco tam dá a je z toho pesto. Prostě domrtět, kromě těch fousů, i ty slupky, prostě všechno on zpracuje. Říkám, to je věčná škoda. No tak Pepa Libický prostě zařídil a vyšla kuchařka, která se jmenuje Bezestrát. A je to opravdu Bezestrát. A je to na tom sympatický, že by se prostě nemělo plýtvat a prostě spotřebovat to, co jde, a jde spotřebovat téměř všechno, tak proč to nespracovat? Co jste naposledy vařil? Protože i když dneska je pořád všechno k dostání, tak ale přece jenom ty mražáky jsou plný a ty říkám, musíme to ubrat, musíme, dokud ho nevyberem, tak jsem vytáhl nějaký maso hovězí, říkám, tak no, jenomže to byl tak nádherný kus, říkám, myslel jsem, že udělám polívku, to je škoda, tak jsem z toho uřízal 3 pláty a udělal jsem španělské ptáčky ještě, kromě. No, vy jste v podstatě soběstační, protože jestli jste kutil, tak umíte udělat na domě všechno a v kuchyni taky všechno. Ne, kutil moc nejsem. Kutil je moje žena. Ta umí udělat úplně všechno. Ano. Tak a my se tak doplňujeme. Ona taky umí výborně vařit, ale vařím já. A Monička dělá prostě kutilské věci, které mě moc nebaví. To znamená, mám si představit, že obloží koupelnu a navrtá poličku? Ano. Jako obojí? Ano, obojí. Moje žena udělá úplně vše. To je to zázrak. No a když umíte lenošit? A to umím taky dobře. Jo, ano, já si říkám, že ti lidé, co prostě jsou s ruční rukama, pořád někde těkají, ať jsou v kuchyni nebo na zahradě, že si vlastně neumí sednout. Ne, to si umím sednout. To si umím sednout velice a vždycky se na to těším. Si na chatě tak sednem a teď přijedou sousedé a prostě se tak rozprostříme do prostoru a to taky umím dobře. Jo? Sportujete? Sportujete? Ne. Já jsem nikdy nesportoval, protože, říkám, mně to připadá jako zbytečné vynakládání energie. No. Tak si představte, že běháte prostě po pásu ve fitness centru, tomu já vůbec nerozumím. Proč to vám to nedává smysl? Mně to nedává žádný smysl, ne. Tak prostě radši něco udělám, něco užitečného, a to není tím, jako že prospívám svému zdraví. No, to se dají dělat věci, které jsou prospěšné pro vaše zdraví a ještě po vás tady něco zůstane. A nejenom ten běžící pás. To je. Martina vás viděla, jak hrajete se Zuzanou Kronerovou v divadelním představení Manželství v kostce, a ptá se, co je podle vás pro vztah důležité. No, tolerance. To je jednoznačně tolerance. Protože počase vás začne štvát, že ten dává ručník tak a vy ho dáváte tak a rohožka má být takhle a ne takhle. Ale to člověk musí přejít a prostě tolerovat toho druhého. Jedna tolerance, no. Iva píše, Ladislav Novák učil v 80. letech na stavební průmyslovce v Třebíči dějepis. Ano. Neví váš host, co se s ním stalo po revoluci? No, stalo, on pak mohl jezdit do zahraničí, takže pak už jezdil, protože naposled byl v roce 60. co mu pustili do Švédska, kde mu vydali desku s jeho fonickou poezií, no pak měl utrum.
ale potom mohl jezdit a oni zrestituovali fabriku, takže žil, on umřel bohužel někdy koncem 90. let, co já co si pamatuju, chodím vám mu na hrob rozsvícit svíčku. Honza píše, pane Navrátile, chtěl bych vás touhle cestou pozdravit a říct vám, že ať jste hrál starýho bajzu nebo nádenička, všude jste byl skvělý a každou roli jsem vám sežral. Takže to je jenom takové poděkování. Děkuji, je tady děkuji. Spousta podobných. I vás je ještě ptala, co máte nejraději na Třebíči? Ptá se čestného občana Třebíče v podstatě. No, já mám rád prostě, já to město mám rád tak jako... Jeho atmosféru. Není tam nějaké zákoutí, kam si prostě jdete občas projít nebo sednout, ano, když tam jste? Ano, jsou tam to taky. Tam je prostě úžasná památka UNESCO, židovská čtvrť. No a to je prostě, to je opravdu fascinující místo s unikátní atmosférou a tam, když se prošpacírujete a dáte si tam kávičku v kavárně, tak Třebíče prostě... Třebíč, to je jedna ze světových metropolí, Jaroslav, diskuze. Jaroslav se ptá, jak vycházíte se slony. Se slony? Ano, a zřejmě naráží na vaši sloní epizodu v seriálu. Ano, no, se slony já vycházím dobře. Dobře, dokonce, aby diváci tomu rozuměli, to je seriál Zoo, a tam já hraji jako chovatele slonů. No. A když jsme se tak zaučovali, tak ten skutečný chovatel říká, tak pojďte, já vás to pěkně opodrvejte na chobotě a teď mu tady mě dal jabko, a teď mu to, a strčte mu to až dozadu, nebojte se, on vás nekousne, a opravdu, tak se slony jsem vycházel celkem dobře. Normálně, když budu krmit slona, tak až po rameno. Až po rameno mu to dá to do huby a on to tak tam nic. Sloni jsou úžasní. Ondřich Navrátil, dneska host Radio Žurnálu, 9. června, premiéra ve studiu 2, Chlapi sobě, tak ať přináší lidem v divadle jenom radost a děkuju, že jste si na nás udělal čas. Ať se vám daří. Já vám děkuju za pozvání a vám taky, ať se daří. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.